Karel Soviš, 11 roku, z Veselá na Moravu. Karliku, ty jsi... To je jeden z těch, který v loňském roku tady zabudoval, Karel, teď byl myslím druhý nebo třetí. Třetí jsi nebyl? Ne, druhý. Chceš být kolikátý, jak si to trůzmeš? Řekni to ten porotě, já ti dám ty body. Ty to nahlas, první, ne? No, první. To bude zpívat. Haj, haj, ej, povec, povec a Katarínko, kača na šatu. Kdo tě to učí? Dědeček tam ušla, už tam byl Slivovice a bábenka nebo kdo? Ne, Ukejenka, Michal a dědeček mi taky pomáhal. A dědeček umí na nějaké nástroje? Ne. Má tam ten Slivovice, co? To víš tam v tom sklepě. Vzpomínáš, jak jsme tam spolu byli? Takže Karel Soviš, Veselá, jinak je to Horňák, rodem. Dědáškovi, Joškovi, jo, strýcovi, Jana, Dědáškovi, je to jeho strýca vrby, vítaj.